Takže zdravím všechny vás, vítám u dalšího kanálu. Dneska to bude video na hru The Gearbox. Nevím, co to je za hru, před chvilku jsem si ho stál a řekl jsem si, dobře, natočím, podle obrázku vypadala fakt zajímavě. A co se dají na to, co to dneska tady to bude za hru, nevím vůbec. A dáme si tady nějaké jméno, nevím, jak se budu jmenovat, budu Gordon. Tak, klasika, doufám, že to... Aha, někdo mi to šlo, takže dáme... 69, klasika, to musí jít. No, tak dokonce tady veštěnu 69, takže to bude teď. Jasný, tak jo. No, už to jde, už je muzika tady. Welcome back, soldier. I'm training officer Harper. Your sole mission here is to eliminate terrorist threats. If you complete your tasks, we'll hook you up with awesome rewards. Nepotřebujeme žádné tutoriály, počkejte. No, nevím, jak to mám hlasitě. Takhle by to stačilo. Pokud to neuslyšíte, tak je to vaše chyba, ne moje. Dáme start, jdem na to. Let's go. Kdo to pořadí, tak rozjede, kolik mám pro sebe trky 91, to by nám mělo vyjít na dnešek. Kolem té půl dvanácté, budu chvilku to. A pak zase půjdu natáčet deska. Ty vole. Ty bože, na můžu tady dělali nějaký metal, to je něco pro mě. Jaký metal jsem dali úplně, to je něco pro mě. Úplně už věděli, aha, už to budeš hrát ty, tak dám ti ten nějaký metal. Pořádně teda. To rozjedem. Ty, nějak se to laguje, nevím proč, ale seká se to. Ta, aspoň mě, nevím jak vám. Protože většinou, jak mě se to vždycky ta hra lagovala, tak vám to vždycky ve videu šlo rychleji, nevím proč, ale... Tak asi nějak. Shit. Yes. Je dole. It's awesome. Jasný, jsem první. Dáme close. Ten fig. Level up. Co mi level, tak se mi rendruje videjko, takže super. Na tabletu. A jdem na start. Ok, let's go, jdem na to. Pod té hoši. Oh. To chci. Tak to je mazana zbraně. Ještě dokonce se zvrátá. Smrdí. Poté ke mně. Double kill. A tady ta, to je ta. Toto bych možná i bral, to je. AUGčko. To bych bral, ta není špatná. No, to je slabá, beru zpátky AKčko. AKčko, to je lepší. Sakra, neumím ani nic dělat. Omlouvám se lidi, a město blbě ovládá, protože... No, takhle bych se osloužil, totiž blbě ovládá, strašně blbě, protože... Já tady mám připojené... No, trocha jsou lagy. Jsou tady lagy, to vím, ale proč? Je ta otázka, proč jsou lagy? Co to laguje? To byl pořádný headshot teda. Zase headshot, já dám takové headshoty tady, že jak touto hru fakt doporučuji stáhnout. Oh. Ale tady svoje nemůžu zabít. Oh shit. Ti dám 8. Haha. Já jsem ace. Super, we're close. Já jsem zabil skoro všechno. Gold? Zase level up, jo? Tak to vždycky level up. To bude vždycky. Jsou level 3 už, jo? To je jiný mosu. Ok, restart. Ok, let's go. To bože, trocha. No, nevím.
Já se to vždycky musím vychytat ten zvuk, protože to je nenormální. Jak je moc potichu, ne? Je moc. Já myslím akurát tady tohle, to je akurát. Pořadí to rozjeďme. OK, headshot. Headshot, dám, tref se. Se můžeme trefit, co to je? Nice shot, headshot. Headshot, headshot. A to je můj, to prdele, jsi debil. Kde je další? Tady jsi další. Shit, nemám náboje, nemám náboje, nemám náboje. Nic je po mně. Co máte, jaké problémy, hoši? No, tref se. Ty vole, to je ale fakt tady toto. Docela, že nám tady rychle dochází, nevím, já se neumím trefovat, omlouvám se, to neumím ani ovládat. Kvalama tady. No vem si tu zbraň, prosím, nezabij mě, prosím, vem si to. Ty vole. Shit. Nevadí, nevadí, jdem dál. A jednou mě zabili, no tož nevadí. Nevadí, nevadí. Jdem, jako, myslím, že, jako, že to není docela jako takové. Není to docela, jako dá se to. Ty vole, to já pořádně dostávám. Pořádně teda. Teď by mělo být dokonce tohleto je reálně, jakože tady hrajete... Že tady hrajete s doopravdičskýma hráčema, jo? Takže tohleto jsou asi doopravdičský hráči, fakt. Já nevím, jako asi jo. Já nevím, možná že jsou? Nevím, buď to je fakt doopravdické, protože jako když to potřebovali jméno, heslo a takové, tak asi určitě. Já jsem se tam ještě registroval předtím, než jsem zahájil natáčení, takže tak, teď jsou level 4. Super. Myslím si, že tam ještě tak dvě hry, mohli bychom pak skončit, nevím. Mám ještě plánu hodně her, dneska bude hororovky, dneska bude všechno, dneska mobil bude hořet, prostě se bude zahřívat, protože dneska je natáčící den. Dneska prostě pojedu o té videjka fakt rychlostí kulového blesku, možná ještě lepší. Počkejte, takže co tady jde? Jo, musíme jít sem, takhle. Shit. Ten je důvod zbraň, tak tam jdu. Pojďte hoš. Aha, tam se to můžu dostat takhle. Neberte mi tu zbraň, to je moja. Nice. Jinam nice. A já můžu skákat, takže skočím na tuhle bednu. Já chci tam tu... Dobře, ale já chci pak... Sorry. Double kill. Ne. Já chci tam tu zbraň. Hop. To neumím ovládat, lidi. Já se fakt omlouvám, ale prostě já fakt neumím ovládat. Zadní lama. Myslím to totiž blbě držíte mobil, já tady mám připojené fakt sluchátka, tyjo, a to je na toto nejhorší. Oh. Na toto nejlepší. Oh shit. To bylo mi dobrý, kdybych udělal nějaký ten... Jak se jmenuje v CSku, co se dělá? To v CSku. No scope, já mám no scope, prostě, bez zaměřování, prostě, trefa. Zkusíme to. A kde jsou? Kde jsou nějaký ty? Aha, to musím na druhou stranu dohřítit, takže to zase musím skákat tady přes tohle. Jejda. No, ale jedem. To jsme se to naučili ve škole. Oh, shit. Oh, skoro. Oh, dobře. Awesome is awesome. Oh.
Proč? Ty vole, co to je? Ono, oni musí dát dvě rány, aby je to zabilo. A vlastně, když dáme headshot, tak ne. Já jsem 18 kilo. Udím. Teď jsem měl 91, ty mám smysl. Tak to žere baterku, ty vole. Prase. Level up. Super. To je tady borec, já jenom já, nikdo jiný. Takže tak. Dáme poslední a končíme. A chci, abyste na toto videjku dali aspoň tak 8 lajků. Protože nevím proč, ale poslední dobou vůbec ty videjka nemají sledovat. Nevím proč to děláte. Hej, já chci trochu views. Cítíte, jak chci views. Ano, já udělám reakci dneska ještě, protože fakt já chci views. Prostě málo zhlédnutí na toho kanálu. Fakt jako nevím proč. Asi vás to nebaví, ale tož musí vás to bavit. Double kill. No dobře. Tak jako... Ultra kill, wow. Běžte někam, hoši, je, tady si to seká díky vám. Aha, došli náboje, super, díku. Tak si vezmeme P19. Tu mám rád P19, hlavně v CSku, to jsem vždycky rushoval z P19. Ona se zalagí. Nevím, proč se to seká. Já možná vím, protože mám ještě zaplý Messenger, tyjo. V pozadí mi běží Messenger a Facebook a taková. Ono to vždycky žere toho i gramek, to je nemožné. A pak se mi ty hry sekají, já se pak nedivím. Jsem si to vypnul, já jsem se to zapomněl vypnout. Takže teď, když mi někdo napíše na Messenger, tak pravděpodobně to uvidíte. Ale tož... Tyjo. Kulomet tady. To se fakt těžce ovládá tady tohle, to hodně skáče. No, to říkám, zabili mě. No, to se dělají borci, že by se nikdy dokážeš. Tak já potřebuji nějak utíkat, nejdete nějak utíkat? Ne, nejde. Nebo možná jde, já nevím. O, teď si můžete udělat tu zbraň, to je taky super. Jsou ace. Aha. Zase 6 skillů, super, já vždycky vyhrávám, nevím proč, že se ti dají jenom 2 killy a tady jediný 16 a jenom mě zabili. No, level up, level 6, dobře. Tady bych to hezky ukončil lidi, takže pokud se jako líbilo, dejte like, dejte odběr, určitě odebírejte ten kanál, jo, budu tady hodně, je tady hodně Android her, ještě tady spoustu budou tutoriály, jo. Když tam mi napíšte do komentu, jestli byste chtěli nějaký tutoriál, protože já mám chuť fajn něco natočit, nějaký ten tutoriálek, já nevím vůbec, jaký tutoriál mám natočit, protože teď mi nic nenapadá takového. Ale prostě pište, jo, pište, klidně, natočíme nějaký tutoš, no. A klidně mi ještě napište, co byste chtěli natočit, samozřejmě, jo, už jste mi něco psali a to samozřejmě dneska mám plánu natočit, takže co jste mi psali, tak to budu natáčet, jo, tam nějaké té blbosti a tak, no. A vy se zatím mějte, čau.